Ahoj lidi, nečekal jsem, že tady z toho natočím, ale budu tady rybařit. Jo, slyšíte správně, budu rybařit v Pet Simulatoru 99, takže bychom se na to mohli vrhnout. Kam si nahodíme? Třeba se. Máme nějakou rybu. OK, bluefish. Za šipku, merchant nějaký. Tady se prodává a musíte někdy i kupovat, ne určitě. Takhle prostě můžeme jet kam chceme. Hodím sem. A čekal jsem fakt, že tady jste natočili. Rybaření. Nevím, kde se kupují ty lepší pruty. No, to je lepší. Tady to bude třeba 10minutový video a jestli tady dáte na tohle video třeba, nevím, 150 lajků, prostě třeba 20, tak uděláme třeba i další díl. Pojď. Já myslím, že tady bude určitě nějaká šance na Huge nebo na Titanica. Nebo na Titanica. To asi dneska nenalovím, ale možná ulovíme nějakou exkluzivku nebo Huge. To taky doufám. Nebo proč by tady bylo, kdo by lovil komonky. Že jo. Takže tady určitě bude něco ulovit. Ale furt tady mám prostě ty nejhorší věci. Prostě, co se dá dělat? Prostě, to je jedno. No tak proč se divím, když jsem to teď tady po několikátý nahodil? Prostě to nejde o tom, že furt prostě něco ulovím, no. Tak jo, na to. A napište mi do komentářů, jestli jste tady to taky někdy zkoušeli. Počkej, axolotl, to jsem ještě neměl. To jsou jako itemy, jo. Dobře. Já mám level 2 a budu mít level 3, tak můžu tam lepší prut. Ok, uncommon. Jak to mi zmizelo? Počkej. Zlatá goldfish. To je asi jedna z nejhorších věcí. To je jedno. Jdeme lovit rybařit dál. Komu? Já doufám, že tady na to video něco ulovíme. Jestli ne, tak
Nevadí, natočíme klidně další díl za těch 20 lajků. Tohle asi... Já doufám, že zajde ulovit prostě něco dobrýho a že něco taky dobrýho ulovíme. Jo, tady jsou asi všechny peti, který jsou... Takže tady můžou být i možná garaturani, ale musí prostě něco, co žije ve vodě, nějaký pet, který žije ve vodě. Když tady teda... Proč by jsem lovil z vody třeba například psa, že jo? Prostě. Hele, už mám level 3, si jdu pro lepší prut. Ale ještě se musím nějak našetřit. Já možná vím, kde tady to vzít. Jestli jste se koukali na to video, jak jsem tam dokončil lokace, tak tam byly jako jiný coiny a to byly, myslím, tyhle. Takže já si pro ně zajdu, aby jsem si mohl koupit lepší prut. Jo, ne, jsou to tuci, že jo? Ne, to nejsou oni. Tady jich mám 10 000. Počkat, tak jak je jako získal? Tady nikdo není. Absolutně netuším, jak se teda ty peníze získávají. Proč tak strach? Axolotl. Ale jak to mám získat? Jo, takhle vlastně, já jsem blbej. Si koupím nějakého peta. To nejhorší, nevadí. Ale už mám lepší ten prut, takže to je dobrý. Už jsem nějaký hráči připojili. Teď to můžu natáčet trošku víc, toho rybaření. Jo, hele, už je tady lepší věc. Bacha. To je lepší věc. To už je rérka. Hej, ale čím lepší prut, prostě tím lepší štěstí a hlavně ty peti. Já to říkal, vůbec lepší pěti. Tak takže to ty rybaření můžeme na tyhle jiný mody taky můžu jako natáčet víc. No hele, bluefish, to už je horší. No pojď. Dobrý. To vždycky jako zdrhne. Axolotl. S uncommon by...
zlatýho axolotlu, samý axolotly. Já už mám level 5, jo. Už je asi docela dost. Jo. Bluefish. No. Pirát dog. No lidi, teď to asi bylo všechno. Tak se mějte a zatím čau.